Bezbariérové chodníky na ulici Břeclavská, modernizace hasičské zbrojnice či chráněné bydlení pro seniory. To jsou vize budoucích projektů, na kterých v současné době pracuje vedení obce Hrušky. Starostka Jana Filipovičová nás s nimi blíže seznámila a zároveň nám představila již fungující silniční dopravní značení, včetně semaforů, které se nachází před místní školou. Naší první zastávkou byla ulice Břeclavská, lemovaná zatím stále starými chodníky. Ty budou nahrazeny těmi bezbariérovými. Tato třetí fáze rekonstrukce chodníků v Hruškách naváže na opravy v ulici Hlavní. Nacházíme se na ulici Břeclavská a rozhodli jsme se, že na ulici vybudujeme v podstatě již třetí fázi bezbariérových chodníků. Navážeme na první dvě fáze, které se nacházejí na ulici Hlavní po obou stranách, a letos bychom chtěli pokračovat na ulici Břeclavská. Momentálně již máme zpracované projekty, máme stavební povolení, čekáme pouze na rozhodnutí Státního fondu dopravní infrastruktury a na jejich rozhodnutí o přidělení dotace. S výstavbou bychom chtěli započít hned začátkem prázdnin, to je 1. července. Opravy se budou týkat obou stran této ulice, včetně zbudování parkovacích zálivů. Nový kabát dostane nejen ulice Břeclavská, modernizací také projde hasičská zbrojnice. Otázkou opravy budovy se vedení obce zabývá již několik let, ale to se pokusí využít státní dotace. Zabýváme se otázkou opravy tady této budovy. Obecní zastupitelstvo tuhle otázku projednává už asi 2 roky. Nechali jsme si zpracovat určitou studii a samozřejmě, protože to není levná záležitost, jsme čekali na nějaké dotační tituly. Koncem loňského roku byly vyhlášeny 2 dotační tituly, jeden teda z evropských fondů, bohužel ten jsme nestihli, nebo do té doby jsme nestihli připravit všechny projektky a podklady. V březnu letošního roku byly tyto dotace pozastaveny, a to z důvodu, že byla naplněna alokace. Nicméně teď do konce května probíhá nebo se přijímají žádosti ještě na ministerstvo vnitra. Tento termín stíháme, takže se budeme snažit včas odevzdat žádost o dotaci, využít státních dotací, no a pokusíme se celou tady tuto budovu zrekonstruovat, a to tím způsobem, že dojde k úplné demolici a postavení zcela nové budovy. V jakém časovém horizontu máte v plánu tuto rekonstrukci provést? No, vzhledem k tomu, že stavební firmy jsou v dnešní době docela rychlé, tak předpokládáme, že do konce příštího roku by mohla stavba být na světě. Dalším budoucím projektem obce by mělo být chráněné bydlení pro seniory. Jaké plány a vize s budovou na ulici Hlavní má vedení obce, nám prozradila starostka Jana Filipovičová. Musím se pochlubit, že se nám podařilo koncem loňského roku koupit tady tuhle nemovitost, před kterou se nacházíme, od místního občana. A naším záměrem je tady postavit nebo vybudovat nějaké chráněné bydlení pro seniory. Zda to bude chráněné bydlení pro seniory nebo něco jiného podobného, to ještě uvidíme, ale každopádně se budeme zabývat otázkou, aby to pro ty seniory bylo. Mám pocit, že se staráme o školku, o školu, o sportovce, prostě o všechny věkové kategorie, a na tuto jaksi zapomínáme. Takže bychom chtěli vybudovat určitou komunitu, samozřejmě nějaké zázemí a bydlení pro tyto starší lidi. Už máte nějakou představu, v jakém časovém horizontu by měl projekt probíhat? Vzhledem k tomu, že jsme úplně na začátku a že jsme tu nemovitost teprve koupili a nedávno se objevila na našem LVčku, tak v současné době připravujeme teprve studii, jo, poté bude potřeba zpracovat projektovou dokumentaci, určité žádosti o dotaci, protože existují i dotační tituly. Já mám, nebo předpokládám, že to bude záležitost na 2 až 3 roky, takže určitě to tak v brzké době nebude, ale naši důchodci se dočkají. O ničím nerušený přechod nejen žáků místní školy, ale také dalších hrušeckých občanů se stará nové dopravní značení, včetně semaforů. Vedení obce se k tomuto kroku rozhodlo především z důvodu bezpečnosti silničního provozu. Jak vidíte, tak jsme před budovou základní školy, kde se nám podařilo vybudovat v rámci druhé fáze bezbariérových chodníků silniční dopravní značení, včetně semaforu, které slouží pro bezpečný přechod jak žáků, kteří směřují do školy, tak i ostatních občanů, například do kostela, na hřbitov, prostě
ještě na druhou stranu této ulice. Byly celkem negativní ohlasy ze strany občanů nebo některých občanů. Já si nemyslím, že by tato akce byla zcela zbytečná. Ona v dnešní době se bezpečnost silničního provozu hodně prosazuje a my jsme udělali dobrou věc a pokud někdo jezdí v ranních hodinách nebo v odpoledních hodinách, kdy děti směřují do školy a ze školy, tak sám pozná, že je to žáky 100% využíváno. V rámci tady výstavby těch bezbariérových chodníků jsme získali dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury a stejně tak na výstavbu tady těchto semaforů. Dotace činila zhruba 85% a z obecních prostředků jsme hradili pouze 15%.